Vítejte u dalšího videa na hru Zero Sievert a jde nám to dobře, jde nám to tak moc dobře, že bych řekl, že doslova míříme k lepším zítřkům. Nerušte ten odběr, prosím. Dneska nás čeká velký výlet, Totiž, abychom se dostal do dalších sektorů, tak musím si spřátelit toho vlakového mistra. Když já bych řekl, že chci jít teďka do bažiny, tak on mi řekne, nejdříve musíš donést nějaké ty materiály. Takže, v první řadě se budeme muset vybavit, protože tahle cesta bude velká. Máme vodu, máme jídlo, máme tady nějaké náboje, trošku jsem si upgradenul base, ale na další komponenty budeme potřebovat pár takových srand, víte co, budeme vždycky potřebovat jeden šroubová, který nemám, jednu žárovku, kterou nemám, a trošku scrap weapon parts a jednu vrtačku. Takže my se musíme vydat někam, kde tyhle věci budeme shánět poměrně jednoduše. A taky, dámy a pánové, tyhle věci nebudou úplně lehké, takže náš bagel už nebude stačit. 9 kilo je nuda. Teďka si můžeme vzít ten, který má 18 kg, dvojnásobek, je sice trošku pomalejší, ale 9% je něco, s čím jsem OK. Máme hromadu nábojů, máme hromadu léku, dámy a pánové, jdeme se vydat. Questu máme přehršel, máme zabíjet bandity, máme přežít, máme získávat, máme dokonce zabít Igora. To nevím, jestli budu dělat. A spoustu dalších věcí. Takže my dneska budeme na nějakou misi, která bude plná lootu a bude muset být, protože jinak to nebude ono. Takže mě by zajímalo, les dobře. Co takhle ta industriální zóna, teda nemůžu, protože musíme splnit quest. Bažira taky nemůžu. Mall? Taky nemůžu. Můžu jít aspoň do toho makeshift camp? OK, makeshift camp můžeme jít. No, to je ale krásně. Já jsem tady byl jenom jednou a umřel jsem. Pořádně nám prší. Ta mapa vypadá poměrně rozšířeně, ale my jsme tady, abychom máme tady dva exity, nice. Takhle hezky u sebe. My potřebujeme najít teda spoustu materiálu a máme na quest zabíjet bandity. A taky máme sbírat tady tyhle krystaly. Já jsem se naučil, že pomocí klávesy G můžeme házet šroubky. Takže můžeme aktivovat tady tyhle gejzíry. Ale teda řeknu vám, tady tohle se mi nějak nezdá. Protože tady to trošku praská a bouchá a jsou vedle toho ty další věci, takže tyhle, nemám antiradiační oblek, takže na to kašleme, jdem někoho zabít. Králička? Nepotřebuju zabít, dámy a pánové, quest už mám, je to dobrý. Teďka potřebuju nějaké nástroje a hlavně zabíjet bandity. Pak je tady samozřejmě spousta takových bosů a raid bosů a polobosů, ti taky přijdou na řadu eventuálně, vlků. Ne, neutočte po mně, ne, já nechci plýtvat náboje, děkuji. A tady tihle zelenáči, to jsou kámoši, věřte tomu nebo ne, tady tihle jsou friendly. Takže po nich nebudeme určitě útočit. Ale, co můžeme udělat, protože on má dobrý loot, můžeme přijít za našimi kamarády vlky, říct ahoj vlci, tak, rašnou to dolů. A odstřel do mě, tak si normální, to se vůbec nevstalo tak, jak se to stát mělo. Ahoj, máš pro mě nějaký úkol? Nemáš. Co mi řekneš? Nic, bye, ok, fajn, dobrý, dobře jsme si pokecali. OK, tak teda to s těma vlkama úplně nevyšlo, jak jsem si myslel, že by mohlo vyjít. No tak. Vrčí. No jsme, já jsem tady našel kešku, takže si vezmeme. To všecko potřebujeme na quest, teda respektive jenom ty hřebíky. A weapon party a hrnec, to potřebujeme na kuchyň. No výborně. Dobré, díky, že jsi mě střelil. Tady budou banditi, dámy a pánové, a já jsem člověk, který bandity nestrpí. Hledáme, hledáme. Je tady. Je tady. Takže je budeme eliminovat. Máme na to krásné hledí. A oni jsou celkem slaboši. Cool. Jsem týpka trefil, ani jsem ho neviděl pomalu. V pohodě. Ještě někdo? Myslím, že ne. Pár banditů teda máme. Zkažené mléko. Lékárničku si vezmu, cigára taky. A náboje, ok. Nuda. A pak tady máme, velká, to je medkit, nice. A pak taky takový tip, dámy a pánové, když máte zbraň, má 40 nábojů a já dám unload, tak si vezmu těch 14, které jsou nabité uvnitř. Čus! Co je? Tam byl další vlko, neúplně agresivní. Fantazie, moc toho tady nebylo, ale tyhle bedinky jsou velmi dobré, protože tohle je toolbox, je přesně co potřebujeme. Kolo, car battery, ok. Spark plugs, tyhle, tak jo, ale tak to jsme viděli, že potřebujeme. Fantastický. No tady toho je, tady toho je a dějte se na to, kolik já unesu z tý prďo, tak tady toho je. Tak tohle se velmi je, asi jdu domů. Tohle bylo kurně dobrý. Počkej, já jsem našel nějakou injekci, co dělá tahle injekce? Hunger thirst. To mi prostě doplní bříško. To je hromada mrtvých ghoulů. Očividně je to pravdou, že být ghoul není cool. No a obešel jsem tady tohle celé, tady celý tenhle komplex a dovnitř se prostě nedá dostat. Takže na to kašleme. Všude je plot a půjdeme se podívat doprava na tu druhou část.
A víte, co je tohle? To je takzvaná autonomní základna. Dobré, tam asi nejdem, trošku to tady cvaká. A zase. No, já mám 1,4 radiace a chvilku mi naroste pátá ruka. Dobrá, myslím, že nebudem chodit poblíž těch aut, očividně jak ve Falloutu byly poháněny na nukleární zdroje. Ale teda jako kdybychom si vzali radiační oblek, umíte si představit, co bychom tam našli? Já moc ne, a to je možná dobře. Oh, můj bože, co je tohle? Tohle je teda ta anomálie. Co kdybych do ní hodil šroubek? Aha, je tady plot. Dobrá, pojďme se podívat. Tyhle, tady je víc. Ok, tady se dá vejít dovnitř. Ok, co tady, počká to, ty proti, ale to jsou, to asi bude investigate. Ah, tohle je ta Radio Tower na quest, aha, tak teď už určitě nesmím umřít. O můj bože, co je tohle, počkej, zkusíme do toho hodit šroubek. Au, vole, mě to kouslo. No to snad není pravda. Je, hej, ano. Dobrá, myslím, že můžeme jít pryč. No tak, teď jsem to vymňouk. Ono to jdeme, ne. Dobrá, v první řadě se teda vylečíme, nechoď za mnou. No jako, to znamená, ale já nejsem fyzioglog a vědec, jo, ale to, že je venku, znamená, že není uvnitř a tím pádem mě tady nikdo nevypleská. Byly dvě ty anomálie. Je tu něco, krom toho, že to tady moc cvaká, zkusíme jít tady dovnitř. To nemůže být špatný nápad. O já, tohle byl špatný nápad. Oh, nemám klíč. Díky bohu, teďka mě nikdo nemůžete nemít rádi za to, že jsem do toho nešel. OK. Dobrá, já mám doma nějaké klíče. Ale ty necháme být. Počkej, tady nějaká fialová electronics. No jo, no jo, jo. To nevím, jestli potřebuju. To si vezmu a to taky. Cool. No nicméně, ještě jsme tady viděli jednu věc. A to byl teda vstup do nějakého... Kurňa, ale tam se mi taky moc nechce, no. Tak ale jdeme, no. Oh. Tak to jsem nečekal. No, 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 go away. Ne, počkej. Co ty seš zač? Ale. Máš pro mě nějaký úkol? Grigoryho prsten, dostanu za to nějaký Doom Armor. To je hromada textu, co mám udělat? Mám se nad jeden jeho prsten. Kde bych ho měl najít zhruba? V bažině. Skvělý. Tak to si teda vezmeme a co můžeš teda prodávat? Ne. Nechceš tradovat se mnou? Určitě? Tenhle týpek je trošku divnej. Au, o mě... Já jsem začal krvácet, to je ta radiace. A tady je nějaký robot, kterého on staví. Tyjo, to je ale rozmanité. Počkej, a můžu to teda otevřít? Oh. Ne, já jsem umřel, že jsem se do... Ne. A jsme zpátky, všechno dopadlo dobře, definitivně jsem se ne... úplně mám rozsypal díky té radiaci, ale to nevadí, máme nějaké nové zbraně, co znamená, je tady MKM-ko, máme tady potom EC-74U a potom ještě tady tohle, všechno to jsou zbraně, které půjdu akorát tak na prodej, ale mám PlayStation 1, nebo je to GameStation, jako GameCube, nebo Play, myslím, že to je PlayStation. Takže všechno dopadlo dobře, já to jdu teda prodat, anebo to uděláme ještě jinak, protože já bych si moc rád koupil ten Recycling Station, na kterou potřebuji ještě trošku tady těchto věcí. Takže, kdybych já skrepnul, počkej, co má nejmenší durabilitu, a oni mají všechny tak víceméně stejnou, že? OK, skrepneme tohle, úplně, fakt to chceš udělat? Jo, chci to udělat. Tak, a teďka otázka zní, máme možnost, máme, potřebujeme jenom trošku tady těchto scrap food, což by měl být ten nejmenší problém, já vezmu čokoládu a dám scrap, nevím, jak tohle funguje, neptejte se mě, a tím pádem bychom měli mít tuhle záležitost, you don't have enough space. To je další věc, která je dobrá, kterou je dobré mít, takže tohle, scrap station, tada, máme kufříček a co my teďka v podstatě uděláme je jenom, že půjdeme přímo sem, tím si ukážeme moji zbraň, co jsem nechtěl, ale tak koukněte na to, když jsme tady. A přímo tady, to není ten čudlík, zase. Tak, se nedá přerušit ta animace. Takže kdybychom si dali tady tu scrap station, to nemůže být špatné, recycling center, to může být jenom dobré. Takže to nainstalujeme, plesk ho, není tady nic, ale v momentě, kdy se otevřu inventář a použiju tohle, tak tada, máme tady station. Co mi to umožní? Získej více materiálu, když je skrepuješ. To podle mě není úplně špatný item. Takže zbytek můžeme prodat. Fantazie, ten Game Station stojí 8000 peněz, takže to definitivně prodávat nebudu a budu předpokládat, že to bude nějaký potom super vzácný quest. Takže tohle nebudeme provádět, ale mám tady, chtěl bych to, tady dochází místo, co znamená, uděláme si tady prostě takový sektor na attachmenty, které budeme moct používat až později, nebo respektive já už je můžu používat teďka, ale jenom ať to máme trošku rozdělené. No a jdeme si trošku uklidit inventář.
skočíme odevzdat quest, půjdeme za doktorem, protože ten doktor říkal, že pokud prozkoumám tu Radio Tower, což ten quest jsem udělal znova, protože jsem umřel, tak by se mohlo dostat nějakou zajímavou věc, což znamená, dáme si task, Radio Tower a můžeme dostat. Já jsem tyhle léčiva, popravdě řečeno, ty jsou ty nejlepší. A hnedka máme nějaký další? Máme. Nezbytné komponenty, přijímám. Drátky, relay, hard disk. A je, to jsou zase srandy. Dobré ráno. Je trošku ještě ráno, je 6.41, což znamená, mapa se nám bude pomalu, ale jistě trošku rozsvěcet. A nás čeká získávání více do věcí. Ono tohle má své výhody, protože krásně můžeme vidět, kdo je kdo a kde budu potřebovat spražit. Tak já teďka se trošku stáhnu. Neutíkejte, já si myslím, že to budete tankovat, co děláte? Tak. A vyřešte to za mě, přece to nebudu zabíjet já. Nicméně já jsem dostal trošku hit, takže já se vyhýluju. A necháme. Počkej, já potřebuji zabíjet bandity. Moment, já to mám na quest. Hej, nestřílejte. Jeden. Druhý. Třetí. Zasnutoši, nebojte se, jste v dobrých rukou. Hele, ty noční raidy, to něco má do sebe. Definitivně. Definitivně to má něco do sebe, člověk hnedka ví, kde jsou nepřátelé. Jako nevíme nic proti ghoulům a podobně. Ale proti banditům, kteří jsou úplně vaty. To je nádherný. Aha, to byl ohnivý koš. V pohodě, ten zabíjet nemusíme. No a další bejska banditů padla. Krása. Možná budeme chodit více v noci, je to dobrý. Co já bych chtěl zkusit, jsou tady tyhle gardi. Oni jsou vždycky na jihu toho města, všichni vypadají stejně, mají super, super zbraně. A já si tak vždycky říkám, zkusím je zabít. A on to nikdy nedopadne dobře, vždycky to dopadne blbě. A já vždycky umřu. Ale co když to teďka bude jiné? Au, dostal jsem jeden hit. Ale ne. Moje životy, ghoul. A dostal jsem bleed, v pohodě, jsem naprosto pod kontrolou. Takže možná to nebude jiné, možná to bude úplně stejné, jako už to bylo 16krát předtím. Ale co když to i přesto bude dneska skutečně jiné? Někdo přišel. Kdo? Já fakt nevím kdo. Já jenom doufám, že já si tady budu moct vycucat svoje. Ten týpek měl sebe cool věci, aha, plesníme všechno, brokáda. Nepotřebuju, vezmu si. Co to tady, kdo to střílel? Doufám, že to není někdo horší než tady tihle. Půjdeme za střely. To jsou ti gardi. Já myslím, že to jsou ti gardi. Tak. Ale po kom střílel, což znamená, ten po kom střílel musí být můj kamarád. Tak, trošku jsem dostal, to nevadí, já jsem zvyklý. Vyhýlujem se. Přebijem si, ten týpek taky ten týpek musí být taky úplně nahejtovaný, co děláš? To snad není pravda, vole. Vždycky na nich umřu. Guild by boar? Cože? No tak to je fenomenální. Dámy a pánové, tahle hra je o pušování svých hranic a ono je nejlepší na tom, že prostě já jsem vůbec nic nestratil, jsme zase tam, kde jsme byli, jenom si načítáme a mě to přijde trošku škoda. Já bych byl rád, kdybych přišel o ty věci, které jsem tady měl. Víte co, pak by měl trošku gear fear a bylo by to fajn. Nicméně tahle hra je skvělá, pokud vás zajímá trošičku více, zkusíme nafarmit ty věci, které potřebujeme na pana vlakáře a podíváme se do bažin, to bude probíhat dneska na Twitchi, začínáme v 17.00, takže v popisku videa můžete kliknout. Díky moc, doufám, že se vám tahle hra líbí, pokud ano, napište nějaké tipy na zlepšení, protože očividně je potřebuju, mějte se krásně a zatím čus.